nádraží, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, kde ukončí svou jízdu. Podrobnější informace o jízdě vlaku a přípojích vám ochotně poskytne doprovod vlaku. K návštěvě jídelního vozu, který je zařazen jako druhý vůz od konce vlaku, vás zve posádka jídelního vozu. Vážení cestující, příští stanice Brno hlavní nádraží. Pravidelný příjezd vlaku v 10 hodin a 33 minuty. Jménem akciové společnosti České dráhy vám přejeme příjemnou cestu. Sehr geehrte Fahrgäste, im Namen der Tschechischen Bahnen der Aktiengesellschaft, wir begrüßen Sie im Zug Eurocity 78 Gustav Klimt aus der Station Graz Hauptbahnhof in die Station Praha hlavní nádraží. Sehr